Obvinění z korupce, trestní oznámení a žaloby. Už jsme si mohli zvyknout, že to se občas přihodí. Nestává se však, že takto vyhrocené spory mají mezi sebou vesnice a města v jednom malém regionu, tak jako na Zlínsku. Hádá se Zlín se Slavičínem a hádají se Otrokovice s Luhačovicemi. Hádají se o vodu, o to, kdo má provozovat vodovodní a kanalizační síť, kdo má z toho mít zisky a kdo náklady. Jedni spekulují o korupci těch druhých. A nevím, že tady něco o korupci. No, jestli to tak chápete, já si myslím, že to si každý přeloží, už to rozumíte. Já jsem slyšela takový bonmot, který říká, to, co se děje ve vodárenství v České republice v současné době, je privatizace výnosů a zestátnění nákladů, a mně se to zdá jako naprosto výstižné. Jaké mají obce výhody z toho, že svěří vodovody a kanalizace soukromému investorovi? V podstatě si může ten vlastník, i ta obec, vybrat, kdo jim nabídne lepší podmínky, ať v podstatě možnosti nějakého spolufinancování nebo údržby toho majetku. Je tam pro občany nějaká konkrétní výhoda? Konkrétní výhoda... Proč vlastně mají být ve vodových organizacích soukromé firmy? Já to od vás ještě neslyšel. Protože možná ta obec asi nechce nebo nemá k tomu prostředky, nemá k tomu kapacity, aby si byla schopna sama zabezpečovat kvalitní údržbu, kvalitní provoz, efektivní provoz této infrastruktury. Vy jste chápete, že z hlediska obchodního zákoníku jim žádná komise pro najímatele nemůže moc zákonně prostě mluvit do vodného a stočného, takže my jsme vlastně všichni vystaveni na libovoli. Mě vůbec zaráží, že v této zemi se někdo tak snadno a tak netransparentně dostává ke strategické surovině, jako je voda. A prostě tady se nějakým způsobem napomáhá na pomalu všech úrovních, aby se tento nadnárodní monopol prostě té vody zmocnil. Ta prostota je vlastně v tom, že tady nadnárodní monopol přes ty své nastrčené společnosti, přes společnosti jednající ve shodě, vlastně nabil velmi lukrativně majetek, to znamená tu provozní část, to je předmět podnikání, všechna práva, pronajímá si infrastrukturu de facto za odpisy, za peníze, které ta společnost k dispozici na svůj rozvoj měla, a povinnosti zůstávají na té infrastrukturní společnosti, tím pádem vlastně na obci. Když se na to podíváte, na tu nevýhodnost těch smluv, tak jako tam není žádný prospěch těch obcí a měst, tam není žádný prospěch tohoto státu, který do toho formou dotací v minulosti poměrně dost investoval. Takže pro koho to? Musíme položit tu otázku, komu to přináší prospěch. A když to nepřináší prospěch obcím, a nepřináší to prospěch ani státu, tak se ptejme, čím byli motivováni tito lidé, že přesvědčovali na zastupitelstvech své kolegy, aby se šlo touto cestou. Zlín, řekněme, přitlačil ostatní města, obce k vašemu modelu, který jste si jako Zlín vybrali. No to je ano, to jako je názor těch obcí. Ano, uznávám to. My jako město Zlín se zachovalo, si myslím, podle toho, jak hlasovalo zastupitelstvo, jako v rámci toho, jaké mělo ovládací nebo hlasovací podíly v té společnosti, tak se zachovalo tak, jak mu umožňoval zákon a stanovy té společnosti. A já věřím, že prostě musí dojít k tomu, aby bylo označeno, že tento způsob byl nestandardní, netransparentní, nebyl v souladu s právem a s morálkou už vůbec ne. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody, zahraniční koncerny nebo městské vodárny. Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete.
A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě, není to škoda? S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.